Spot o použití defibrilátoru vznikl koncem května v Brně. Filmaři s pomocí odborníků pořizovali záběry v bohunickém kampusu, v zoo a na Zeleném trhu. Dnes jsme natáčeli situace, modelové situace pacienta postiženého srdeční zástavou, laickou první pomoc pomocí defibrilátoru a pak i příjezd profesionální pomoci, takže takové shrnutí, jakým způsobem správně postupovat. Tyto záběry vznikly ve vysokoškolském areálu. Herci byli čeští biatlonoví reprezentanti, studenti Fakulty sportovních studií Masarykovy univerzity. Kamera. Akce. Tak, klid. Kamera. Akce. Jaký se, jaký slyšíš mě? Luky, pojď sem, pojď rychle. Zavolej záchranku. Tak, stop, klid. Stop, nic jsi nedělal. Tak, klid, kamera. Akce. Na Zeleném trhu se do akce zapojil také Bolek Polívka. Bolek, akce. Ano, jsem u toho. Tak vymačkejte číselný kód 2256 a zmáčkněte fajfku. Fajfku zmáčknout. Fajfku. Jo, ano, ano. Tak můžete otevřít a vzít přístroj. Tak aj... stop, ale nesmíme mluvit. Nebude vidět ani jako křivka nic. A jaké poznatky získal herec při zásahu s defibrilátorem? No to by asi každým, to by mělo být ve výbavě každého člověka, že ví zhruba, jak se to dělá, ale hlavně je důležité, že může každý z nás přiběhnout k tomu přístroji, otevřít, protože ho neustále instruují, co má dělat a přesně ho instruují, co má dělat. A tak dá vzít ten přístroj, donést ho tam, všechno je prostě úplně jasné každému z nás. A jak tam říkáme, tady v tomhle, v téhle upoutávce, nebo tady v tomhle, musíme si pomáhat. Na různých místech Brna je nyní umístěno 13 defibrilátorů. Spot s návodem na jejich použití bude veřejnost moci zhlédnout od června na těchto webových stránkách, ve školách a v brněnských tramvajích. Jsem rád, že jsme udělali užitečnou věc.